Kašleme na volby, točíme o anime. Zdar, tady Staroida, vítám u pondělního videa, který točím po druhý, no to je jedno. Takový rychlej úvod, musel jsem zrušit, přestat koukat na Pavlu stream, co točil z kolony, abych natočil video tady v klidnější části jízdy, protože jsem vám ho slíbil. A už jsem ho točil jednou, když jsem měl k tomu zákazníkovi, jak jsem o tom mluvil, ale tam bylo nějaká nepřekonatelná kolona, tak jsem musel nahodit Waze super a navigaci, kterou jsem pak musel sledovat, takže jsem nemohl točit. Takže to točím celý znova. Ale o to líp, aspoň mám co říct na ten úvod. Dneska i začnu tím komentářem, jak jsem slíbil, že vždycky nějaký komentář vypíchnu. A já to využiju jako takový oslý můstek k předchozímu videu. Tady je komentář od mýho věrného diváka a youtubera, doporučuju, Tenaze. Kde jsme řešili, jakoby, jestli ta bitka Petra Macha, jestli to byl fake nebo ne. Potom, co jsem skoknul dnešní video od starého mrzouta, tak prostě tomu fakeu věřím hned o to víc. Ale prostě jak to je, tak to je otázka. Každopádně, i kdyby to byl fake, tak jakoby gratulace za super PR výkon, jakože dobrý tah, jako proč by ne, jako furt lepší než Lithium, nebo já nevím, celé Okamura a tak. Dobrý, takže to je všechno. A jdem na to anime, dneska se budeme povídat o anime, který mám teď rozkoukaný, Helsing, neboli Hershingu, japonsky, a je to super a něco si k tomu řekneme a pokud to znáte, tak to stejně zkoukněte, protože k tomu řeknu nějaký svůj názor a tak. Takže jo, jdem na to. Přeorientovat se z politiky na anime, dobrý. Takže Helsing, to je anime takový zajímavý. Já už jsem o něm věděl trochu dřív, protože když jsem si hledal na ČSFD oblíbený japonský seriály, kreslený, takhle se vyhledávají anime, že jo. Tak tohle bylo, má 80%, tak to bylo hodně nahoře, takže jsem o tom věděl, že to je takový kultovní. A i jsem si o tom čet, možná jsem se zkusil na to podívat a nechytlo mě to. Nechtěl jsem se na to koukat, protože jsem víc koukal na ty fantasy, soubojový, magický anime. A tohle je ze současnosti, že tam střílí pistolem a je to nějaký upír. A nepřišlo mi to jakoby moc přitažlivý. Ale teďka jsem si říkal jsem si, na co budu dál koukat, tak jsem se k tomu vrátil, že to teda zkusím. A hned po prvním díle jsem věděl, že na to chci koukat, takže jsem to, nevím, jak jsem to zhodnotil, je to fakt dobrý. A proto v tomhle videu je trochu další, protože je to na dvě části, v druhé části budu mluvit o té nové sérii Helsinga, nebo ta, co byla roku 2006 natočená, ale původní je tohle 2001. Tady jsou nějaké ukázky. To je z roku 2001, je to 13 dílů po 24 minutách, taková klasika. A je to samozřejmě podle mangy, podle komiksu, ale je to zvláštní tím, že to není podle toho příběhu, je to inspirovaný jen do půlky, to je podle té mangy víceméně, a pak si to jde svojí cestou, protože oni to začali točit ještě dřív, než ta manga skončila, tak radši šli svojí cestou. A kam spěcháš? A natočili to takhle, takže do půlky to se shoduje, od půlky ne. A o čem to je? Je to teda o organizaci Helsing, což je v Británii, taková šlechtický rod nějaký, který má za úkol strážit Británii před upírama a nemrtvejma. Odehrává se to jakoby v realitě, kde ale existují upíři, ale tají se to před veřejností. No a ta organizace Helsing, kterou vede taková ženská, má strašně dlouhý jméno, to nebudu říkat. A ta má takovou tajnou zbraň, což je upír, takový prastarý upír, Alucard, který je samozřejmě nesmrtelný a který prostě pro ní pracuje, je to jako poslouchá její rozkazy a celé jakoby poslouchal předtím rozkazy jeho táty a ten právě zabíjí ty upíry a nemrtví a tak, a on prostě to dělá i spíš z nudy, protože jak je nesmrtelný, tak už se nudí a hledá nějaký super protivníky a jak právě zabíjí ty upíry, tak prostě s nima pohrdá, protože to jsou takový jako nový upíři a on je prostě mega stovky let starý, že jo, takže prostě už je fakt mocný a tak. Ale samozřejmě to anime je o tom, že potkává ty supermocné protivníky potom. Kromě tohohle tam je i třeba Seraph Victoria, což je upírka, kterou on udělá v prvním díle, takže to klidně zaspoiluju. A mají pak jako společnici a je to spíš takový, aby v anime byla vždycky nějaká kozatá ženská, takže to tam je taky. Ale jakoby hraje docela zajímavou roli a ta hlavně je jakoby ostřelovačka, sniperka, a jak je upírka, jak je mega silná a má takový brutální dělo, kterým prostě, no, takže dobrý. Takže možná jsem tady střihnul nějakou ukázku s ní. A taky tam figuruje třeba Vatikán, který taky bojuje proti upírům a má své vlastní zabijáky, nějaký regenerátory a prostě taky je to takový už trošku pak fantazie. A to anime, jak jsem říkal, je dobrý, no super je. Hlavně jak je to starší, je to ještě 4:3, že jo, a je to takový jakoby správně atmosférický, jo? Rozhodně atmosféričtější než ta nová verze, to pak řeknu. Takový je to hodně osobitý, proto to je jakoby takový kult, protože tam je to takový uvěřitelnější, je to takový komorní, má to prostě takový styl.
Ta hudba k tomu dobře sedí, taková blues, jazz a tak, je to prostě dobře pojatý, ten Alucard tam dobře vystupuje. Ale zase ten příběh jako do té první půlky to je právě dobrý, pak je ta druhá půlka, kde tam je nějaký zase jako protivník. A to byl taky vynucený, ale v finále pak je stojí za to, jakoby jo, super. Když to shrnu, tak jakoby tohle anime je dobrý, kdybych teď točil znova to top 10, tak bych to tam asi zařadil, ale nevím, co bych řadil jinýho, takže bych musel dělat top 11. Ale jako fakt mě to nadchlo, hlavně ta nová série, takže by tam mě taky baví, ale za z jiného hlediska. Ještě takový dobrý měřítko, jestli bych se na to podíval znovu, a docela i jo, jo, že jak to jsou krátké věci, tak možná, kdybych se vyloženě nudil, to zase vypl Bluetooth, tak bych to zkouknul. Takže to je k té první sérii z roku 2001 a teď se podíváme na tu druhou z roku 2006. Tak, v roce asi 2006 začali točit jakoby OVA, což jsou jakoby original video, něco, co je zkratka. Ta zkratka OVA znamená, jsem si musel googlit na Wikipedii, že vlastně to byly taky vždycky jakoby díly dalších různým seriálům, třeba krátký, který vyšly třeba jenom na videokazetě, nebo nějaké jako speciální edice nějaká, že to nebyl jako regulární seriál. Takže se to začalo točit takhle k těm jakoby standardním seriálům kratším, ale teď už se to používá různě a tady ta OVA, co vznikla pro Helsing, tak to byly jednotlivý hodinový filmy, který vzniklo nakonec 10. Takže pak se té série říká Helsing Ultimate, kde je všech těch 10 filmů za sebou a vlastně z těch OVA vznikla takováhle jakoby série, mnohem delší než jakoby ta původní série, jako na čas. A to je verze, která vznikla teda později a jde přesně podle té mangy. To je něco, jak jsem mluvil tehdy o Full Metal Alchemist, že byly dvě verze, první starší, která se od té mangy odklonila a pak ta nová, která šla přesně podle ní a byla úplně boží, nejlepší. Tak tady to je to samý, takže jdou přísně podle mangy, takže tam ten příběh jakoby ulítne prostě k nějakým nacistům a je to prostě takový už fakt fantastický, ale jakoby hodně epický, takže jako super. Ale je výtka tomuhle seriálu, když to řeknu takhle, protože tady mám poznámku animace, že vlastně to ztratilo jakoby koule toho ducha té původní série, která byla taková osobitá a získalo to prostě ten takový nádech kultovní, tak tady je to taková jakoby přísná řemeslná práce, kvalitní, velmi kvalitní, ale prostě už to něco ztrácí a je to znát, je to hodně na ten efekt, je to vodost víc akční, je to vodost víc gore, jo, jak tam prostě stříká krev, anebo teď byla ta střední díle scéna, kde on vystřílí nějaký policajty, je zase spoiler, no, sorry. A prostě pak ty scéna na ty rozstřílený těla, jak prostě mají utrhaný, on je i prostě roztrhal zubama, tak jo, on je fakt jako bestie. Tak tam prostě úplně z nichhle soustřeva, je to fakt jako brutální, ale tak to, kvůli tomu se na anime taky díváme, takže v tom to je dobrý. Ale jakoby je to spíš o té akci a o těch hláškách a o té kvalitní animaci a o těch, je to víc takový tuctovější anime a ztratilo to toho ducha, ale kvůli té právě akci a kvůli tomu zase Alucardovi a jak je to právě takhle epický, tak to se mi strašně líbí a ten třetí díl mě fakt přesvědčil. A i se mě líbí, jak to je podle té mangy, mě nevadí, že to je nějaký fantastický příběh s nacistama a tak, ale prostě tu věrnost oceňuju, protože prostě ty mangy mívají to kvalitně udělaný a prostě je důvod to točit podle toho a držet se té předlohy, aspoň pak mohlo vzniknout takhle kvalitně udělaný jakoby řemeslně dílo, jakoby proč ne? Takže z tohohle ohledu super a zatím to nemám dokoukaný, zkouknu třetí ten film a jsou ještě dalších 7, takže samozřejmě uvidím, jaký to bude, ale četl jsem nějaký hodnocení a ty negativa tam vnímám, ale stejně mi to nevadí, takže je to paráda. Nenápadný střih z jízdy o 4 hodiny později. Zapomněl jsem říct u té nové verze Helsinga, že jak jsem vychvaloval tu animaci, tak tam třeba v té animaci jsou i takové ty věci, co bývají v anime, že tam je taková ta zjednodušená animace, tady máte příklad, taková jako komediální složka. To někteří lidi jaký kritizují, že se to tomu Helsingovi nehodí, ale mě to tam nevadí, protože to se v tom anime prostě dělá. A jakoby, jo, dostalo se to tím víc do toho mainstreamu a proč ne, ať se vyřádí ty tvůrci, ať se vyřádí klidně. Ať je to baví, protože pak udělají prostě dobrý celý to anime i ty reální scény, takže tak a zpátky k původnímu videu. Takže co, závěr k tomuhle dílu, prostě už to není ten kult, co to bylo, ale dobrý, že se to drží ty mangy, to se mi líbí, to jsem říkal, a prostě ta animace, zase opakuju, prostě jen kvůli tomu, jak to je zpracovaný, tak se to určitě vyplatí, takže jakoby jako celek, jak jsem říkal, ten Helsing Hershingu bych si do top 10 dal. On je zajímavý, teď už taková závěrečná kecačka, abych to měl aspoň na 10 minut. Je zajímavý, že tohle anime s těma střelcema, že střílejí pistolema, není tak obvyklý, jo? Že za stolik anime přímo o tomhle, že by hlavní hrdina byl nějaký pistolník, tak jich jakoby tolik není. Si myslím, já nejsem žádný expert otaku, jo? Tak když tak mě opravte. Ale jak koukám na watchmojo.com,
Mojo kanál asi znáte, tak tam mají různý ty top listy o anime docela dost a měli tam třeba top list jakoby o nejlepších pistolnících z anime. A byly tam asi 2-3, co si vybavím, že to bylo přímo z anime o těch pistolnících a byl tam třeba, že jo, Alucard. Ale jakože by tam bylo jich prostě 10 různých pistolníků z různých 10 anime, to vůbec, byly to spíš vedlejší postavy a tak. Takže jakoby v tom je tohle anime určitě originální, že to není o nějakých šermířích, samurajích a o týpcích, co střílejí ohnivý koule a různý kin v sobě nabíjejí a tak, ale je to prostě zároveň o upírech a dobře zpracovaný upíři, jakoby jak jsou dělaný. To určitě potěší, já nevím, třeba fanoušky Kulhánka, že jo, českého spisovatele, že to je přesně tenhle druh upírů, který jsou jakoby silný, jakoby nadlidsky silný, má i nějaký jakoby magický, spíš psychický schopnosti, jakože vyvolává strach a tak. Jakoby ovlivňuje lidi, že jo, a tak, takže jakoby v tomto jsou prostě takový pravý upíři a tak. A hned ta podstata toho Alucarda, jo, to je dobrá, no. Bacha na Česofru, je to zaspojovaný v triviách, ale zkuste si na to přijít. Tak jo, už to ukončím, to by bylo teda k tomu Hershingu, takže určitě, pokud nemáte na co koukat a chcete si kouknout na dobrý anime, nebo ani třeba anime tolik nesledujete, ale zajímá vás upíři, baví vás to a navnadilo vás to, tak určitě se na to koukněte, fakt to stojí za to. A to by bylo všechno k tomu. Pokud se vám líbil můj rozbor nadšenej, tak hoďte lajčík, napište mi do komentářů, co na to říkáte vy. Doporučte mi třeba nějaký anime, protože já to samozřejmě dokoukám a už jste mi doporučovali, takže jako mám něco v merku, ale klidně si zase nechám teď znova doporučit. A těšte se na další video, to už zase bude asi o politice, když se blíží ty volby, tak jako já tam něco střihnu, už mám nápad na super video, takže tím, že už mám na něj nápad a netočím ho hned, tak možná se z toho stane zase úplně něco jiného, už mě znáte, ne? Ale to vidíme příště, teď už to nebudu natahovat, mějte se a uvidíme se. Čus.